Nemáme náhodou nový song? Ale... Vytrusáčky mám venku, že jo? Jo, yes. Na tuto chvíli jsem se mě připravoval celou hru. Mám tady úplně všechno. Stačí mi jenom jedna ta kapelina, že jo? Nepotřebuji víc. Tak, výborně. Máme všechno? Jo, já mám se nějak zbytečně koukám hodně článků, ty vole. To je klidně asi můžeme zahodit, no. To je jedno. Můžeš tam dát, ano, můžeš tam dát feel z Lies of P, yes, ty vole. Co toho nebylo, to je pravda. Bože. Tak. Máme kapalinu, dojdeme tam, vezmeme fragment a jdeme do endgamy. Let's go, pojďme. Chci tam brát pro, no? Ty vole, kvůli teplotě. Já tam bez, já tam půjdu se Simotem, to zvládnem. No, já jsem mu tady koutel pepře. Já jsem motorku. Počkej, tam jsou ty červy, to nezvládneš. Je vlastně, vy máte pravdu, já si musím vzít pro ona. Jo, máte pravdu. Je to šlo až tyvky, tam jsou červy. Jo, nenapadlo mě to, nenapadlo mě to. Takže zpátky pro ono. No a já tady vezmu nějaký frajer, já si myslel, že jdeme do inventáře. Jak je máte vlastně C-track všechny moduly? Spací, potom fragmentační s čestou. Fabrika, no fabrikátor je, ano, to je ten, jasně. Pak je ten příchyt na prona, jasně. A ještě něco? Jo, a pak ten rybářský, no, to je úplně k ničemu. No, to jakoby záleží, no.
Počkej, on je, jo, on je tam vlastně ten teleportační modul, který ti teleportuje mezi těma dvouma bázema, jakoby, že jo. Jo, jo. To by zase bylo jakoby strašně dobrý, kdyby ta hra byla opravdu jakoby velká, no. Akvárium, docking, fabrikátor, sleeping, stretch, teleportation. No, akvárium také, jo, tak akvárium je fishing, že jo. Yes. Jo, ten tě teleportuje do sea trucku. Aha, tak to zase funguje úplně, já se pamatuju. Mazec. Pecek vlastně vidím, máš tobou do potisku už dneska na moři, nebojíš se. No hele, jakoby takhle už jsem s tím dlouho neměl problém, no. Já jsem byl dost vystresovaný, když jsme byli s Mirkou na té Krétě. Protože tam teda některý ty útesy jsou jakoby fakt průser prostě, jo, což je pochopitelný. Taky tohle Kréta je prostě mezi 15 ostrovy, no 15 ne, mezi prostě pár malýma ostrovama. Jako je Santorini a tak dále. Ale jakoby prostě zvládl jsem to, no, tak jako... Teď už to je v pohodě, no. To se vlastně stalo, já jsem se málem utopil v Turecku. Mám, a jakoby opravdu to bylo jakoby třeba o, nevím, pár vteřin, jo. Když se podíváte, mám na to video na YouTube, nechci o tom asi úplně jakoby dál nějak zásadně mluvit. Jako v praxi jsem se málem zabil, no. Měl jsem třeba 15-20 stehů po celém těle, asi 50 ran, jakoby úplně všude byl jsem úplně zničený, jako no. Pak jsem to přežil jakoby opravdu stěží, no. Na YouTube to je to na YouTube, no. Na hlavním kanále to najdeš. Kdyby si víc cvičil, tak to možná vyplave. No ale jakoby, máš tam o tom seriózně pravdu. Kdyby se mi to stalo teďko znova, tak já už to úplně v pohodě uplavu, protože už jakoby mám fyzičku. Chápeš? Jože, jakoby teďko už bych to prostě zvládnul, ale to byla kámo, přesně to době, já jsem byl úplně v prdeli, já jsem tyhle necvičil x let, já jsem nežrál a teďko najednou prostě něco udělej, jo. No to je přesně ono. Takže ano, jakoby vím. Kde prostě byla chyba, no. Tak a teď mě zajímá, kde je ta cesta, ty vole, tady? Na most, no ale já tam kámo nevyplavu, on to je strašně vysoko. No, když se vrátím ještě zpátky teda. Takže máš ten hák, protože mi od někde prostě chybí jeden fragment a já nevím, kde je. Tak já mu to nevyplavu, ne? To do prda, dejte 300 metrů uhni. No, zkusíme to prostě. Čámonde. Jo, tady je jeden záchytný bod, koukám. Ten bychom mohli zvládnout. Tenhle. Je to tady nad tou hladinou už, jo, potom. Do prdele. Do prdele, kámo, mi prostě chybí třeba 10 cm. Dobrý, tak teď. Pojď. Já mám to ještě teda jinde, jo.
Jo, tady to je. Dobrý, vám to je kousek. Já jsem se špatně koukal, on to je tady s tím malým skletem. Já jsem vážně spadnul dolů. Nice. Nemá náhodou ty vůbec je v hnízdech. No tak, jako takhle, kdybych chtěl hledat asi jakoby drapák pro ono, tak bych ho asi hledal v dole. Jo, ale já jsem ho tam vlastně nenašel, no. Nevím. My ho chceme... Yes. Let's go. Měla by to být tamhle ta kejva vlevo, že jo? Yes, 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 yes. It would be worth investigating. But be careful. Of what? I recall ravenous creatures tunneling beneath the ice. Tak, to jdeme na boss fight, jo. Ale sám, prosím tě, choď normálně. Teda sám. Robin. Ne, sám. Má 100 ten prón, doufám, že jo. Ne, já se vlastně nemůžu odsaď dostat. Tak, tady. Tohle je ta místnost před tím fightem jako takovým, že jo? Jo, to jsou ty rejnoci, které byly i v té základní hře. Na stole je PDAčko. Jo. Jo, tady se kam vlastně dali vycraftit ty buchary, že jo. Jo, jo, už si vzpomněl. Tak a to by měla být ta správná cesta, doufám. Já musím dát do prdele, kámo, ty signály. Jdu správně, je to na východ. Počkej, co to je za... Co to je za propad do prdele tohle? Ne, jedu špatně. Ne, kámo, počkej. Tohle vážně neskočím? Uf. Tohle je zajímavý. Jakoby já se teďko nemůžu vrátit zpátky, protože to je všechno za mostem, že jo? Takže dokud jdu dál, prostě od mostu. Tady je most, výborně. Takže zpátky. Už vím. Nahoru. Tak a teďko kam? Nahoru.
Nahoru, nahoru, světla. Dobrý, tak se nechám podat. Kudy mám teda do prdele jít? Tohle je divný. Já bych chtěl jít pořád na sever, ne? Podle té mapy. Ne, na západ, jakoby, že jo. Severovýchod, no a tam je problém v tom, že tam není prostě cesta. Teď se vracím zpátky, myslím. Podívám se. Jo, tady byl průchod. Tohle je ono. Ne, to je zase most. Tohle je zase most, čete. Tohle je zase most. Takže možná musím tudy? Jo, jsme tu. Tak, save a teďko. Prostě neřeším a běžíme teďko, jo, normálně. Jedem. Let's go. Tak, týpek je za mnou a my teda prostě pokračujeme normálně na sever, pořád. Výborně, tady je. Tady je první marker. A jdem. Tesokrát matra. Zajímavý to byl vždycky ten, vždycky byl kámo ten, ten čerp takhle pasivní. Nebo fakt jenom ty vole běžím jakoby hrozně rychle. To je zvláštní. Aha. Dobrý, a teď... Počkej, toto, ale já nemůžu vylíst, ne, nikdy. S pronem. Že jo. Leš. Dá se to? Dobrý, a teďko se ptám, musím? Ne... Pasivní, ano, lehce, no. Takže ptám se ještě jednou. Musím já projít tady tímhletím splitem, anebo to je někde jinde? Protože já taky, že tady žádný... Já už jsem myslel, že tady zastupil i předtím, mě jsem to dál poprvé. Tohle je hrozně jakoby vysoký, teď. Takže toto je jedna z cest, jo, výborně. Ale já to prostě nevyskočím. Ty vole. Nejde to. Tch.
jestli tam není jako na to prostě, no. Kdybych měl drapák, tak je to úplně easy, no. Ale bez mě to nejde, koukám. Asi. Yes, výborně, mě pošlo ten čerev. Děkuji, kámo, děkuji, děkuji, děkuji. Tak tohle bylo hustý, to se povedlo. Ano, zlato? Já se vezmu, no. Pašte se slušně, desemirka. Ano. Nástup. Tak, a teďko doleva. Jo. Je to tady dole v té průrvě? A podívám se. Jo, to by mělo být ono. Nice. Máme to. Takže, tohle jsou tkáně. Kořenová hlíza, syntetika, vytrusáček, to mám. To mám. Tohle mám taky. Tak, a orgány teda jsou v tom posledním biomu, jo. Yes, I would not enjoy being crushed while mining iron cube components. The cold preserved the body well, but this isn't a big sample. Will it be enough? Our tissues are pluripotent, derived from the DNA of various species, capable of changing form as necessary. Ah, like stem cells. Well, so what prevents you from, I don't know, ending up with hooves where your eyelashes should go? That does not happen. Potřebuji kosky vůbec, čověče? Asi úplně jako ne. A tady jsou kosky. Já tak asi vezmu. Výborně. Takže jdeme teďka pro lásta. Zpátky do báze. Tak teda bez toho drapáku je to pain a dust, no. Zeptám se znova. A naposled. Na tu poslední část architekta potřebujeme dojít do toho červeného krystal biomu. Výborně. Počkej, fialový biom. Jo, takže ono to je prostě v tom fialovém, akorát je to dlouhý, takže to je někde v tom fialovém prostě. Rozumím. Jo, to se kámo ztratil. A potřebuju já nějaký matro sebou? To potřebuju, to je potom ještě pořád jaký, že jo? Jasně. Jako ta beru to zpátky, no, jakoby opravdu tato část hry jakoby je fakt špatná, no. Jako ta zase, protože jakoby není to tak špatný, jak si pamatuju. Toto je docela ještě v pohodě, ale prostě spíš jakoby rozbíjí tu kontinuitu té hry, no. Z
zvládneš, to si zvládne. Jsem kámo, savnou těka mistry, že jo? Tohle je ta lokace jedna, myslím. Máš u Bubu hrát všechny achievementy? Jo, jo, jo. Ty jsem měl během prvního dohrání. Já vůbec nic nevidím. Tady někde má být ten propad dolů. Jmenou zvířat aspoň z půlky tak dobrá jako jednička. Jo, to rozhodně. Hele, kdybych to bral jakoby hodnocením, tak Subnautica 1 je 9 z 10 a Subnautica 2 je 8 z 10 třeba. Jakoby obě dvě ty hry jsou fakt kurovsky dobrý. Ať si říká prostě kdo chce co chce, jako to z tohohle no. Není to jakoby úplně objektivní hodnocení. Strašně záleží na tom, jako co chceš hodnotit přesně. Ale Below Zero má prostě primárně jeden problém a to je to, že vyšla po Subnautice 1. A to je vlastně celý to si, jo. Proto dostává ten hejtry dostává. Jakože tady vlastně lidi říkají, to je Below Average, to je jakoby ani náhodou. Tahle je dobrá. Tak, jdeme zpátky k bázi. Já tam vezmu matro. Já tam vezmu matro a jdeme do Crystal Cave. Můžete mi říct, co já potřebuju za materiál na tu třetí část? Ať se pak nemusíme vracet? Já se jakoby klidně vrátím, jo, mi to jako jedno, a já se ptám. Tyba ten motor. No a půjdeme tam kvůli hloubce zase s provanem samozřejmě, no. No vidíš to máš, no, to je klasika. Vejka má lepší příběh, ne, to určitě ne. Jakoby první Subnautica má úplně fenomenální story. To je úplně jako někde jinde než dvojka. Dvojka primárně čerpá z jedničky. Nový moderátor? Ne, tak on Tomáš toho moderátora měl být už dávno, akorát prostě. On neměl, to je všechno. Jednička, která má story, že všechno si přečti. No tak ale počkej, tak to teď ty říkáte oba dva špatně. To neznamená, že jednička má špatný příběh. Jednička ho má akorát špatně vyprávěný. To je jako Elden Ring prostě. Elden Ring má jako úplně fenomenální story. Akorát ta story není úplně jako takovou tou klasickou součástí té hry, že jo. Není za dobrý dým. Vítej zpátky. Tak
Tak propad dolů. Kde je ten moonpool tady? Já ho tady naposled zamknu. Welcome aboard, Captain. You have found two of the three components required for the construction of my corporeal form. This is as close as I have come to autonomy in a long time. You have such a way with words. Is that sarcasm? It was. You're learning. Hopefully, I will not have time to complete my study. I was wondering, if you can transfer bodies, why was it important to find a cure when you were infected? Couldn't you just make a new body? As you can see in the components you have scanned thus far, the forms we require combine biological and mechanical parts. The tissues you have scanned were developed from the DNA of 27 separate alien species. Yes, sir. 27? That seems greedy. And wouldn't that mean that anything that infects a body you've manufactured can potentially learn how to infect all those other species? Yes. That is why a cure was imperative. Hmm. I have detected an energy signature of some strength. I am not sure what it is for. What? Go ahead and share it. Can't hurt. Počkat. Signal location uploaded to PDA. Co to je za místo? What the fuck? Tam by měl být ale jenom... To je zvláštní? Co tam může být, sakra? Moment. Já jsem si chtěl jako dát bokem akorát ty věci na vycraftění té druhé části. To je těch pět věcí. Výborně. Raz, dva a... co je ta poslední? Syntetika. Je tam? No tak asi tam půjdem, no. Já se musím podívat, co tam je za... co se tam teďko děje teda. To je zvláštní. Skříňka, já semka naházím ty píčoviny. To je tady. Endgame, kyanid a... Pojďte sem, pusinky moje. Již, pojďte se vlastně zpátky. 1, 2, 3. Aha, oni tady by jsou docela velký, ty vole. 3. Výborně. No, jste krásně velký, no. Pusinky jste, no. Pusinky. Pusinky, to plně vzduch. Ty vole. Čeho se obáváš nejvíce ve třetím díle Subnautiky? Já se extrémně obávám toho, že ta hra bude strašně stavená okolo toho mulťáku a na základě toho to bude prostě strašně jakoby špatný experience single player. Toho se bojím jako opravdu jako nejvíc asi teďko, no. To by mě jakoby fakt sralo. Ale uvidíme. Tak a teďko. 800 metrů, jo. Budeme hrát trojku v koopu. Já to asi úplně v koopu hrát nechci zatím. Jakoby na ten první průchod to asi v koopu hrát nechci. Mě spíš jakoby zajímá, já budu chtít hrát příští rok Sons of the Forest znova, protože už by měla být v únoru jakoby hotová verze snad, která prej už jakoby za něco stojí. Protože ten early access byl vážně strašný, jakože fakt úplně strašný. A Subnautiku si prostě zahraju sám, no. Co ta střecha? Já si jsem jistý, že to už jsem dostal dlouho suba.
Tak pojďme plavem. No, a teď mi kámo řekněte, kde to sakra je. Děkuji ti, Berere. Aha. Ne, tady asi úplně neproplavu. Ne. Čau, Jacksy. Vítej, chápře. Tohle je strašně ještě jakoby hluboko, oproti tomu, než to má být. Takže to je nějaká veliká kejva, která tam vede. Děkuji, Renátče. To je divný, že by to bylo takhle hluboko, ne? Tohle už je bojit, myslím. Tohle je divný. Ne, tady není nikde jakoby žádnej propad dolů. Tady je. Jo, to je ta ohromná květina, že jo? No květina, no to není květina, to je organismus. Ale, au. Ty, tady je taky ta spoustu místa. Tvé představa... Já jsem se vážně zasek. Představa, že bych sem kašel jakoby s modulama. Byla zajímavá. This site is one of some significance. Its data will assist us on our quest. Jo. A jak? Berer chce dát někomu suba. Tak kdo ho chce, tak se ho takněte, prosím. K čemu to je? No to je možná kvůli tomu, že ty by si potom... to pod tím. No to je diamant, no, okej. Okay. Počkej, a máme to nějak jakoby zajímat, nebo? Ne. Já to musím vytěžit? Počkej, vážně? A to mi říkáte až teďko, jakoby bez toho prona. To je blbost, vole, tam je zani. Tam je zani. No, toto je prostě akorát místo, který vám má zdovíst tý veliký kytce, která je nad tím. A je tady spousta prostě jakoby materiálu, to je celý. Shit, nahoru. Děkuju, Barara. Toto zavolá fakt bolest. Schoval ti Jacob ty kozy v tom gimplu? Doufám. Doufám. B.
Byla tady otázka, jestli už jsem byl na nějakém školení. Hele, kámo, první školení mě čeká 2. ledna. To byla legrace, jo. Krásně do očí. Zmys. S kým jak ne, to vám nebudu líkovat. Já mám, jakoby, fakt se potkám s poměrně hodně, jakoby, vysoce postavenýma novinářema. A já nepotřebuji říkat média a tak dále, protože by to zase potom někdo mohl použít proti ním. Já budu zase střízlivej, no to já doufám budu taky, no. Já jdu zítra chlastat k Tomášovi a pak se uvidí, no, jak to dopadne. A bude stream po školení jako toho druhýho, to nevím. Já jsem se rozmyslel, jak to budu stíhat všechno. Bude stream zítra, bude stream pozítří a pak se uvidí. Tak. No, takže Last Biome teďko nás čeká. Já se musím vzít sebou toho Simota. A kdy máš tu operaci? Tu mám až na konci února. Nakonec. Děkuji, Dorotko. Tak, my se tam musíme dostat přes Margaretu, že jo? A to je tohle. Tohle všechno, že jo? Yes. Jo. To má teda bych si měl říct sebou, že jo. Otázka, jestli ho teda potřebuji. Já se vezmu teďko. A pak se uvidí. Kámo, tohle je úplně nejlepší výtah. Já můžu vlíst sem. A jsem opatroníš. To je masakr, ty vole. Yes, to asi vezmu. Jako dostavení bázy je fakt legendární. Tady tě viděl jsem tropiku, to není pravda, já jsem už sám odešel. A teď to zkus vyvrátit, kámo. Chci ti hodně štěstí. No a já se tam koukám dostanu, co tě, já musím prostě tady prolíst tu debilní lokaci celou, no. To je, kámo, chybí, kde je jedna bojka. Jo.
Petr si udělal vlastní sportový tým. No tak on už ani Entropik není jakoby hodně dlouhý e-sportový tým primárně. Jakoby dneska to vypadá tak, že prakticky každý e-sportový tým je primárně agentura plus vedle toho dělají e-sport. Jakoby e-sport jako takovej tak je extrémně prodělečná záležitost, jo. To jakoby není žádná novinka. Bych řekl tak nějak pro všechny. Já jsem dohrál Horizon Zero Dawn a přemýšlím, jestli mám hrát rovnou dvojku, anebo dát 2.18. Hele, to záleží, akorát se teda připrav na to, že pokud tě Zero Dawn jakoby nebavil, nevím, jako nějak mega hodně, tak ta dvojka je opravdu more of the same. Já bych ji za mě jako řekl God of War, ale samozřejmě záleží na tobě, že jo, v tomhle. Z nějakého důvodu najít ten drop. Tady je. Jo, tohle by mělo. Děkuji, Wolfe. Počkej, se podívat. Jo, tak tady jsem dokonce ještě ani nebyl, tady jsou fragmenty, what the fuck, kde to kurva jsem teďko? Co tady dělá ten termál? Výborně. Tak toto to je nějaká lokace, kterou neznám. What the fuck? Jo, já už vím, kde jsem, tohle je ten alternativní vstup, že jo? Jasně, dobrý, takže zpátky. No to je co možná. Prostě celou dobu teďka akrába na druhé straně. To je fakt ale nějaký divný, ty jo. Já bych si jako byl 100% jistý, že ten drop byl tam. Takže fakt je tady. Já tady vážně nic není do prdela. Ty krávo, já prostě nemůžu najít tu díru, která vede do té Crystal Cave. A prostě na 100% je tady. Dokud to možná třeba 200%. Už jsem tady byl několikrát přece. Tady by to mělo být. No tohle musí být ono, tohle musí být ono. Yes, máme to. Tak. Takže někde v tom biomu s Leviathanem by mělo být Alanovo poslední tělo, jo. Takže četa je to v té lokaci, kde jsou prostě tyhle ty fialové srance, jo. Jo, ještě to možná opravím, než tam půjdu.
Já ta čas tady mám chytit, sakra. Jakoby možná můžu jít od kraje ke kraji, ale... Tady třeba. Jo, máme to. To musí jít tady někde. Ne, tak to kámo ono nebude. Je to ohromná křišťálová struktura přímo uprostřed té velké jeskyně. A tohle jako není ono? Jakože chápeš, jo? A... to bude asi tohle, co? Týba, tak je to vážně hodně. Jo, to bude ono. A je to tady dole. Nice. There is definitely something of value nearby. It could help you build my body. Už jsi si vzpomněl, no. Já jsem totiž toto minulé taky mysnul a taky jste mi to říkali, že jo. Toto byla myslím, že poslední věc, kterou jsem právě jakoby hledal, no. Máme to. Nice. Tohle jsou tkáně, nebo to je něco jiného? Kostra. Výborně. Our designs provide for redundancies. Given your current location, tuškovník Akianet, ten tady najdu. Your feedback has been noted. Výborně. We've scanned all the components we need to Výborně. Body. Are you excited? Using the chemical compounds available in your body, I am able to approximate what you might call cautious Perfectní. Optimism. Takže přátelé, potřebujeme najít třikrát kyanid. Jo, dobrý. Takže potřebujeme najít dvakrát tuškovník a máme všechno. Tak. Tuškovníky by měla být v tomhletom biomu, že? Já jsem doslova jeden potkal po cestě. Jo, tady je ten sestaven. Nádherná práce. Já si jsem vlastně nevěděl, kde budete. Uldaman jsem ty vole procházel tak třeba 200krát. Počkat, je to někde výlez nahoru třeba? Ne, tohle je pak ten drop dolů. Já jsem teď také nepochopil, proč se Altera stáhla z této planety? No Altera se podle mě stáhla, protože tady byla ta karanténa, že? Nakonec. Že tady byste ztratili asi jako hodně lidí, tak si řekli dobrý, tak ne no. No přes několik kaře, no. Ano.
nahoru, ale chtěl by to lano. To nemám, no. Ty jsi tam byl? Já to kamo nevidím. Já nevidím ten průplav. Nebo průchod. Kde to je? Jo, to je ještě vejš. Aha, jasně. Dobrý. Tak. Jeden stužkovník. Tak, a kde kámo najdeme ten druhej? Nech mě. Dále, ty jo. Výborně. Tohle je last? Tak. Kde je ta endcave? Tak dámy a pánové, připravte si, byl jsem zde. Jako se to teda není jako dead mod, ale pořád dobrý bych řekl. Ano. Byl jsem out, to je taky dobrý brak posta. Ano. Kámo. A dost. Tak, kámo, tady pájmo se takový strašně zvláštní. Tak, a tady to je, myslím, že vlevo, vpravo a někde je fabrikátor a druhé je portál, že jo? Co se podívat? Ahojláňa, děkuju. Zdravíčko. Jdeš akorát. Jsme tu, nevěřím tomu. Počkej, to je sklo? Once you have used the fabricator to build each component, we can assemble them. And then we can transfer you out of my head? I am anticipating it as much as you. Oh. Tak, přátelé. Let's go. So, Alan, you said your people came here in search of a cure? I was a researcher. You were a scientist, like me? My people regarded my scientific contributions with particular interest. As I said, like me. If that is your interpretation. So, how did your valuable scientific mind wind up infected? Not my mind.
my body. Perhaps you should build the next component. So you came here to search for a cure? I left the mission. Does that mean the bacteria got out on your watch? But it sounds like... This subject is uncomfortable. If you would like to know more, I will ask that you first construct the final component. Tohle je tkáň? Myslím, že tkáň, jasně. Yes. This is the last piece. Soon I will be autonomous again. Nahra. What will you do with your newfound freedom? I must return home to make amends. Amends? For the bacteria? There seems to be a lot you're not telling me. It is hard for me to find the words. I must collect my thoughts. We have all the necessary components. You may initiate body fabrication sequence from the terminal. You still owe me an explanation. Commence installation in fabrication. The escape of the bacteria was an accident. I thought my solution was foolproof. I was wrong. Did you cause the accident? Yes. Aha. I do not wish to speak about it. We can come back to this. Ahoj, Alane. Víte mezi námi. Kámo. What are you doing? Research. Tit for tat. You've probed my mind. I scan your body. Did it work? Are we? It has been some time since I last stretched out in so many dimensions. Like waking from a dream. Kámo, ten design je tak dobrý, do prdela normálně. Hey. You're really not in my head anymore? There are some remnants. Would you like your memories of me removed as well? Are you kidding? No way. You still owe me the end of your story. I know. I told you I must return home to assess, repair, make amends. Tell me more. When the bacteria escaped, it was my fault. I disobeyed the directive from my network. Oh no. We noticed that a species of Leviathan Young produced an enzyme that is efficient against the bacteria. Ano. I thought if we incubate the eggs, we might expedite their hatching. I was not wrong. But? It would appear that sea dragon parents are stronger and more motivated than our facility was rated to handle. And the bacteria got out, infecting everything. How many survived the outbreak back home? Are they still waiting for someone to bring back a cure? I do not know. Can I help? The fact that I withheld this information does not concern you. It was certainly manipulative. And I've also made my own share of mistakes. I'm still committed to helping. I accept your help. Find me at the gate when you are ready. In the meantime, I must prepare. Mm-hmm. Signal location uploaded to PDA. Tak a teďka vlastně musíme proplavat akorát do té lokace, kde byl ten původní portál, že jo? To byl ten bait na ten konec hry, jakoby. No, teď akorát vypadlo... Je to ta fázová brána, že jo? Yes. 2 kilometry odsud dokonce. Mně se, Alane. Please, I will join you in the gate base when everything is ready. But for now I have much to prepare. Krásný. Welcome aboard, Captain. Ty vole, takže fakt to končí dneska, nevěřím tomu normálně.
Já jsem dohrál 3x3 subnautiky za jeden rok. Strašlivý. Vážně. Kámo. Já jsem tě ser na to. Děkuju. Jak jsi to hrál dlouho? No hele, já mám podle mě tak třeba 10 hodin na tom. Jakoby v tomto tom průchodu hrou. Ona ta Below Zero je opravdu jako krátká, jakože opravdu hodně krátká. Když jsem to hrál poprvé, tak mi to trvalo 30 hodin. To jsme vlastně jakoby procházeli fakt 100% hry. A teďko to je nějakých 90 hodin, myslím, no. Co? Ale zase, ber to tak jako, že já vím, kde všechno je, a ještě mi tady radí chat, chápeš, jo, takže... On takhle fakt to udělá hodně. Vyplavu to. Nice. Kousek to je, ty blá. Jdeme vycházet ten třetí díl. Hele, já jsem to říkal, podle mě do 2 let bude Early Access. A pak se uvidí, no. Ale že bych tomu dával nějaký jakoby veliký, nějakou jako velikou šanci, že to bude dřív, silně o tom pochybuju, no. Mají zveřejnit plány na Early Access. Takže podle nás bude Early Access někdy v 25. To vychází GTA 6. A pak prostě třeba 26 by mohla být tenku full hráno. Mohla. Jdeme akorát timeoutu uživateli, prosím, zase nemanuje to úplně každýho, ty vole. Doslova, koho zajímá GTA? No, to je přesně ono, jo. Já teda upřímně jsem teda mega nadšený, jakoby... Ze Subnautiky trojky. Ale GTA 6 zajímá strašně moc lidí. A mě teda zajímá taky. Abych byl jakoby úplně férovej, takže prostě... Není asi důvod to nějak hejtit, no. No, to by měla být ta poslední část, ne? Jo, výborně, tam je výles. Co se bude hrát příště, nevím. Ne. Jako zítra asi úplně jakoby nic hrát nebudu. Dáme nějaký předsevřetí prostě a to. A já pak asi smyslím. A pak Baldur's Gate, jo. Přesně. Ne, tak zítra tady bude pár lidí, než půjdou všichni jakoby ven, že jo? No. Last oprava. Co ty Baldury? Já asi nechci hrát jakoby Baldury hnedka 2. ledna. To je moc brzo. Toto spíš nechám jakoby na ten, na... Počkej, já potřebuji ještě vejš. Na ten další víkend. Jo, tady je nějaký split. 500, to by mě bylo, že jo. Jo, jsem bejš. Tady?
Ne, to... Co to je, kámo, za místo? Škoda, že přes tu hlavu toho porna to prostě není vidět, jo. Aha. Mazec. Jasně, mají to tady, oni to designovali, koukám, úplně stejně jako designovali Lost River, takže de facto semka se dá dostat ze třech různých míst. Jo, to vypadá, že to je úplně vlastně designově stejný. Tak, nahoru, stále vejš, jo. Jo, takže pořád vejš a vejš a vejš. No, Baldury prej už češkinu mají, takže jsem to, takže bych řekl, že to zkusím, no. Čau, Kubo. Jdeš akorát, ty vole. Jsme venku. Skvělý. Jaký ty jsi to hrála s tou češkinou, ty Baldury? Jaký to prosím tě je? Ta je češkina. Jako zase už to je taky pár měsíců, to je by třeba mohla být hotová, že v rámci těch iterací. To obskladu jako takový, jo. Let's go. Jinak tak, kdo tu češkinu má, když jako upřímně neřeknu, možná to je ruda. A nebo tam možná, no takhle, ruda už to takhle není, jo, ale někdo. Teda zajímá, kde ta brána přesně je. Já jsem takový v tom základním biomu, že jo? Jo, tady někde bude, tady někde bude můj life pod. Už tam skoro budem. Ta brána je na souši? Počkat, vážně? Jo, takže to je na deltě. Takže to je na deltě nahoře. Aha, jo, tak to tak teď už chápu, protože jsem se tak strašně ztratil, ty vole. Výborně. Na deltě, na nula. Sorry. Na nule úplně jakoby na severu, že jo. Yes. Yes, jsme tu, akorát jsem přišel trochu z jiné strany. Tady je nevyditelná zeď, vážně? To jsou čuráci. Já tam nemůžu skočit prostě. Můžu tam aspoň dojít do prdele? Tudy nelze odejít. Bože. Já jsem normálně out of bounds teďko, jo. Okej, to jsme teda dlouho nestalo už. Tak, kde pak je moje bojka z Zero? Jo, já tady koukám dokonce nemám, ty vole. Takhle ten vstup by měla být jakoby odsud? Nebo to už je vojit? Ha, ne, toto by mělo být ono.
Do takový tý malý cavey, teď mi to vyhodí teďko ven, že jo? Yes! Tam jsem úplně výborný, by the way. Tak jo, přátelé, byl jsem zde. Let's go. Are you preparing to leave, Alan? Yes. There is much to do. Wish to leave with me? Beyond this teleporter, there is no turning back. Are you kidding? I can't pass up a chance to see where Architects come from. Besides, I don't have another ride. I do not know what we will find there. The others may be sick or angry. If they live at all. Or you could find peace. Family. I hope you are right. Please complete any business you still have on this planet. Join me on the other side when you are ready to leave. Mm-hmm. Yes. Byl jsem zde. To byl takový moment, když vycházela té finální verze, že jo? To bylo úplně šílený. Robin, you're just in time. The phase gate is opening. You've been hiding a phase gate here this whole time? Only for the last millennium. It will lead us home. No wonder you hid yourself from Altera. It was imperative to keep the homeworld safe, in hopes that the others survived. Yeah. Ohromná brána. Would you help me prepare the ship? The energy masks must be moved into place. Well, this is different. Tak, teďka nás zajímají ty stožáry, že jo? Jak to tady kam fungovalo? Musím ke každému z nich. A ty vole. Ha, počkat. Jo, já jsem tady jsem se takový přesně ztrácel i předtím. Jest tyhle ty. Skoro. What the fuck? Nice. Very good. Return to me, and I will initiate ship assembly. Thank you. The masks are in place. The energy field is ready. There is no time to lose. Nah, set up. Wow.
teď je úplně neuvěřitelný, ty vole. Má dole port? Jo. I apologize. The levitator was calibrated for heavier bodies. Perfect. I would have helped you to your feet, but as you can see, I have been fully integrated with the ship. Is this permanent? Nothing is permanent. Are you ready to go? Yeah. Nothing is permanent. Could say that. Ready to leave the past behind. Je čas jít, ano. Please brace yourself. Je čas jít. Launching in 3, 2, 1. It's time. Prosím, jak tebe jdete se mnou díky 3. Find when we get there. If I am the last of my kind, I will experience the sorrow of 10,000 souls dimming. Tam je jedna fázová brána, druhá fázová brána. A jsme tu. With you, I am ready to face whatever awaits. Tak. A to je cliffhanger jako prase, že jo, samozřejmě. Ach jo. Jak tak jinak, že jo? Jak tak jinak. Teďka by měla kámo začít hrát ta hudba z jedničky. To byla se nejlepší. Ano. Jako byla by vážně veliká škoda, kdyby to nepokračovalo trojkou. No. Jako dostala by to prostě mělo být na té jejich planetě, no. Ale chápu. Chápu, no. Kámo. Tak. Jak by to, kámo, trvalo dlouho dohrát? 13 hodin. A to jsem se vážně teda ještě jakoby hodně flákal. No, krátký hry. Úplně bezproblémový to bylo. Úplně bezproblémový je krásný.